Kdyby na internetu měla zůstat jen jedna stránka, bylo by to i dnes. Kdyby měla na internetu zůstat jen jedna stránka, byl by to Google. Google. Seznam. Byl Seznam. Kdyby na internetu měla zůstat nějaká stránka, byl by to YouTube. Kdyby měla na internetu zůstat jenom jedna stránka, tak by to byla... Lidi na lidi v MHD. Trolejbus.cz. Kdyby měla na internetu zůstat jenom jedna stránka, tak to bude asi Facebook, se bojím. Facebook. Kdyby měla na internetu zůstat jenom jedna stránka, byla by to Wikipedie. To byla Wikipedie. Kdyby na internetu měla zůstat jenom jedna stránka, tak by měla zůstat stránka PornTube.